A já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po strašně dlouhý době Murder Mystery. Chtěla jsem říct původně Murder Party. Já to si myslel. Trošku se mi to spletlo málem, ale díky bohu. Dneska tady, no jak to říct, nic novýho tady není. A hned jsme vyhráli, jo. A já byla šerif a mám brutálně nahlas Roblox. Takže vlastně jsem si jediný vyzkoušela střílení. Myslím si, že mi... Jo, dobrý, podle mě ta holka se odpojila. Protože... Zjistila, že no, asi jako samovražda možná moc nejde. Jediný co, tak mě mrzí, že jsem si nevyzkoušela po dlouhý době střílení, protože co si budeme, nejsem až tak v něm dobrá a myslím si, že vy to víte. Na to... No. Ne, začni. Jsme Maki, trošku mi přijde teda divný, teď ta holka, co je přímo před náma, tak ona má minecraftový nožík, prostě, vidíš ho? Ježíš, to je hustý. To bych docela chtěl. Cool. Já teda ne, ale to je cool. Mám 7%, jsem innocent, máme tady mapu hotel a já nevím, já se asi budu snažit sbírat coiny jak jinak, že jo, co jiného tady dělat. Takže doufám, že se budou spawnovat, ano přesně tak, že tady jich bude dost. A ne, že mě hned někdo zabije. Už někdo kuchnul, jo? Ne, naštěstí ne, ale jako slyšela jsem to strašně blízko, že to bylo úplně jako vedle mě. Naštěstí na našem počtu to nebylo. Tak to byla rychlovka taky, dobře. Takový to... Vy si chcete zahrát něco a přesně jak u Murder Party, strašně rychle to skončí, že se ani nerozkoukáte, co si budem, sebral jsem jeden coin. Já ani jeden. Což je hrozný na to, kolik to tady stojí. Já ani nevím, jestli mám na něco. Asi bych řekla, že ne. Já mám skoro... ale prosím tě přes 2000 coinů, ale jako taky prostě si říkám už jako co koupit, jako nevím, no. Já mám skoro 2000. Já nevím, myslím, že minule, když jsem o tom mluvila, tak jsem tady do ničeho nic moc nechtěla investovat, maximálně. Vlastně do ničeho. Vlastně tam maximálně jako co asi jediný jako na zbraně mám, mohla bych si za chvíli koupit dvě. Takže možná jako do toho bych investovala, možná jo. 10% na to, jak je stará ta hra, tak očividně lidi to strašně stále baví. Napište mi do komentářů, zda to baví stále vás, protože jsem tam vždycky koukám do komentářů a vždycky se tam něco takového objeví, že byste si to chtěli, aby jsme to natočili, anebo jestli bychom to dali na streamu. Takže jestli to stále máte rádi, protože ne, že ne, je to taková hra... taková ta klasika, která myslím si, že sice tam nic novýho není, ale jako, že vás to neomrzí, že to je takový prostě... Stále jste. Jo, taková i nenucená hra, což je fajn. Ale mohly by ty nový mapy tam být, ne že ne? No, já bych strašně byla ráda, kdyby teďka vlastně opět máme za chvíli Halloween, takže by tam přidali vlastně další pumpkin, což já bych si ho ráda zase vyzvedla, to by se mi líbilo. Že bych měl zase smartu, myslíš, jo? Jo, a zároveň by mohli přidat vlastně i nějakou mapu, nebo na ty Vánoce, protože co si budeme, tohle jsou jediný dva svátky, kdy vlastně tam někdy něco vždycky přidají, buď jsou to teda Halloween nebo Vánoce, což za chvíli to máme, takže by to mohlo něco znamenat, ale to se nechám asi překvapit, no. By to fajn, jinak připojil se vážně kukýsek? Kukýsku to jako nejseš ve škole, nebo co? Jako jo, no. Takový to, ne, já jsem ve škole, jenom jsem na mobilu. I to se stává. Celkem, jako teďka, co jsme týden jsme vlastně točili dopoledne jenom jednou a jako někdy si říkáme, sakra, to jako vy nechodíte do školy? Že jako napište celkem... schválně, napište to do komentářů, jestli opravdu jako hrajete takhle ve škole Roblox jako na mobilu, nebo jako jak? Jo, protože je to pro nás záhada. Mega velká. Přesně tak. Jinak, kdyby náhodou někdo z vás měl ten Minecraftový meč, tak já se hlásím, já bych si ho hrozně rád sebral, děkuju. Ježiši Maria. Vytraduju, sice mám úplně totálně jako mizivý šance, protože mám úplně divný nožíky, nemám žádný special, ale vytraduju rád. Nevíš, kdo tady zabíjí? Za mnou tady chodí v bílém týpek a chodí fakt divně. Hele, v bílém, jo. Já tady mám holku jako šerifku, no, a ona prostě kempí, no. Ona jako je nahoře a myslí si jako, že asi evidentně ten murder za ní přijde až pod nos, nebo já nevím. Asi ale, je to, no. Má bílý oblek s červeným, s červenou šálou, nebo něčím takovým bych řekla. Okej, okay. No nicméně já už mám teda všechny coiny hotové, takže já už si jdu hezky sednout někam do rohu a čus.
Zrovna tě akorát zabil teďka tu holku s tím tvým mečem. Ne! Chudák. Já chápu, že tady jo, vidím tvoji Martu a chápu, že tady kempíš u toho šerifa, ale myslíš no si, že ten šerif tě jako ochrání? Já doufám. No, já a kdyby náhodou, tak vezmu aspoň ten tu pistol, že jo? Hned. Já myslíš, jo, když jde teďka k vám? Ne! Cože? Cože? No podle mě už došel čas. Jo, 900, došel mu čas, že jo? Přesně jak přišel Gram, tak podle mě mu došel čas. Tak to jste dělali celkem štěstí. Jak svin, ty kráso. Měli fakt štěstí. Jinak je to zajímavý, teď jsem si toho všimnul, nevím proč. Maki, já mám přesně v tuhletu chvíli 666 robuxů. Docela ďábelské, že? Ďábelské čísla, ano, dáme střát. Aha, mně přijde, že nefunguje voltování. Mně to taky přijde, jo? Tady to nefunguje. Mně to taky tady nejde. Jo, tady aha. To fungovalo. Tak to prostřední nejde. Prostřední nejde, protože já jsem předtím taky chtěl voutovat to prostřední a nešlo to. Máme tady chyby. Ne, takhle přesně, máme tady chyby. Nepřijde vám, mně to teda přijde strašně teďka jako dost častý. V každý hře, nebo fakt v hodně hrách, co teďka, buď teda budíš Roblox, teďka tady máme chybu, ale hry na Robloxu, nebo obecně hry, které teďka třeba vycházejí, nebo byly tam nějaký updaty, takže tam jsou strašní chyby. Bohužel, no. Mně to přijde ty vogo, jak kdyby museli vydat prostě hry na sílu, nebo updaty na sílu a vlastně si jim vůbec nedá záležet na tom, jestli tam jsou chyby nebo ne. A tak což, to se stane. No to jo, ale nemůžeš vždycky jako teďka to prostě udělat na 100%, no. Teďka je jako období, kde to je jako strašně častý a viditelný. Ne, že ne, myslela jsem si, že vždycky tady Murder Mystery jako chyby nemá a našli jsme. Ne, prostě mi přijde, že poslední dobou prostě ty chyby mají většinou nějaký bug. Jo, tak tohle fakt nefunguje, tohle ten tak jediný prostředí. No musíte to vyzkoušet, že jo, jestli to teda má chybu nebo ne. Je hrozný. To je fakt rozdíl. Já mám takový fakt dojem, že Kukýsek opravdu hraje na mobil, protože i tak divně stál a najednou začal, no. Jo, ten fakt hraje na mobil, na 200%. Máme stejnou mapu. Máme 13%, nebo mám 13%. Taky. Takže ne. Teďka jak je takový to hnusný počasí, nebo hnusný, ono je teďka strašně hezky, mi přijde, že po hodně dlouhý době je celý týden jako fakt moc hezký a tak, ale ne, že ne, mě to dělá třeba strašně problém na krk. Teďka vlastně za poslední týden mám v háji krk, kde mě v něm škrábe, mám ho suchej a nemůžu v noci spát. Kurňa, už mě kuchly maky. Já jsem zalezla tady do jední UFI z kanceláře s green screenem a doufám, že tady jako přežiju, budu si tady sbírat hezký kojníčky. Protože co si budem, když jsem vlastně inocent, tak nemůžete v podstatě moc dělat nic. A máme tady celkem dost výřeční lidi. Na serveru. Celkem jako jo, no ale teda jako mě přijde, že píšou rozsypaným čajem. Nevím, co píšou a máme tady zabíječku s modrou sekerou, která vás tam celkem kosí. S modrou sekerou. A jako divím se, že jako šerif nic nedělá, nebo šerif je asi taky někdy zalezlej. Ten by měl být spíš takovej ten, jo, jdu jí zabít, chápeme se. Je ten ochranář a ono jako nic. Takže já možná asi zpátky zalezu někam, je blbý, že je teďka zrovna na té straně, kde jsem šla, takže budu doufat, že když jsem teďka vlezu, tak tady nebude. Sakra, ne, to je jiná office, kancelář. Nevadí, ale kolik tam jsou, to je podstatný. Podstatný. To je přesně podstatný, my zalezem sem do office, tady jsme byli. A někdo střílí, sakra, já už mám backpool, takže v podstatě už nemusím v podstatě kempit a někdo tady vytasil zbraň, ale nevím, kde to bylo, jo, oni možná budou dole, možná jo, řekla bych, že určitě, protože tady už jsou všichni zabitý. Šerif byl zabit. Šerif byl zabit a je to blbý, nejradši bych tam šla, ale takový to na jednu stranu si říkám, že tam, když tam teďka vpadnu, tak jako budu mrtvá. Takže asi ji spíš nechám vylíst, pokud vyleze, nebo můžu vlastně hrát na čas, což je blbý, že já tady nevidím ten čas. Já ho teda taky nevidím, takže já ti nemůžu a pomoct. A už leze, nebo je spíš zaseknutá a čeká, než vyleze. No, jak ho mě věděla? Možná kamerou, to bude tím. Jo, zabila mě, já jsem teď čekala, že skočím dolů a ono jako,
jak máte oddalenou kameru, tak prostě vidíte za ten roh. Mně to nedopadlo, mě to nedocvaklo, že prostě nehrajete v první osobě. Stane se. A my si jdeme pořídit zbraň. Říkám si, že nevím kterou, protože se mi tady nelíbí. Jsou takový jako nějaký, nebo prostě žádný, jako možná jako ten efekt, jo dobře, ten efekt je mega drahej, tak no, možná jeden bych šl, no ne, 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 ne. Že takový to jako nejsou moc hezký, ty zbraně. Nejsou, no, je to taký peda prd, no. Nejsou moc hezký, sice jo, že tady máte celkem dost šance jako na ty lepší, ale i tak, jako není to zrovna nic special, co bych chtěla mít. A, ah, tady to je celkem hezký. Já chci Minecraftovej... 18% a stále nejsem, teda stále jsem innocent. Máme tady mapu, jo, tahle počkej, ta mapa. Že by se Maki prozradila? Ne. Ne? No, že jsi ne. Řekla, že stále jsem a najednou potom, je, vlastně stále nejsem. No, tak... Jo, je to holka s melounem, s melounýma, melouní emoji má okolo sebe, partikly melounový. Dobře, budu ti věřit. No to bys měl, protože zrovna šla asi k tobě. No prdele, ona mě obešla. Dobrý, dobrý, dobrý. Teďka tam nalezu a zůstanu tady. Maki zůstane tady na sraba. Já bych strašně chtěla sbírat ty coiny, to je v řiti. Já jsem si tady teďko sednul k nějakýmu klukovi, protože on tady seděl. A jenom jak jsem si sednul, tak odešel. Je tě opustil, jo, vidím čím. Jo. Já chci coiny. Týpko, vysvahni, doufám, že tam teďka nebude, nebo není na... Jo, ona tam furt je, ty vogon, tak to je vřitím. Tak to zkusím obejít, ale sadím se, že mě obejde. Že takový to, a ona určitě půjde tamhle. A mám takový blbý dojem, že tam je. Není. Dobrý, utíkám, zdrhám. Tady jsou zabitý dva lidi, tady třeba vlezeme sem. Jsou v inkubátoru, tak vylezeme teďka tady třeba. Kukisek je tady sám a nikoho tady nemá, nebo respektive zabíjačku tady nemá, takže já si seberu hezky coiny. A někdo střílí. Kdo má zbraň? A tady dívka, tak ji zabíjne, ty vogo, na co čumíš? To je blba. Nebo ty vogo hrajou všichni spolu a prostě jako se nezabíjej. To mě jedině jako napadá teďka. Dobře, nechápu, proč ta holka jde po mně, když mohla jít po té šerifce, sakra. A ta šerifka vlastně nic neudělala. To je podezřelý. Je to divný, možná fakt spolu hrajou, no. Řekla bych, že jo, že to budou zrovna ty lidi, co si tam furt povídají. Aha, no tak to asi jo, no. Bože, tak dobrá hra to mohla být. A oni to takhle zkazej. Teďka to vypadá, že tam mají takový menší fight, nebo respektive ten šerif možná střílí jako sem tam prostě jenom do zdi. Ale něco tam zrovna dělali, tak nevím. Já furt jenom slyším no, střelbu a najednou Victory, ovo. Tak zase tak šerif nebyl na baterky, i když možná jo, na jednu baterku určitě byl. Na co se třeba strašně těším, tak je ohledně těch Vánoc, že tam bude ta vánoční mapa, kde se můžete změnit i za alfa. Jo, to je pravda, ale... Na to se těším, tam... to se mi fakt líbí. Já hlavně doufám, že jich tam bude zase víc, že jo? Minule naposledy tam byly dvě, myslím. Nejsem si jistá, ale myslím si, že jo. Tak, jak to bude? Máme zase tuhle mapu? Vážně máme furt jednu a tu samou. No, protože, jak to říct, hlasuje jenom jeden člověk a to bylo zrovna teďka Murdr. Aha, úžasný. Takže máme tuhle mapu, sakra, jak se mám odsaď dostat? Já vždycky nevím, jak se odsaď mám dostat. Ne, jako fakt, já jsem vždycky tady úplně jakože ztracená, já už to mám tady. Jo. Jo, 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 já jsem byla zrovna v tom spotku a já si sakra úplně takový to, a jak teďka, pryč, co? Dobře, a cože seš? Zabiják, já jsem tě viděl, Maki, víš o tom? Ty jsi mě viděl, tak to neříkej. Jo, já to nebudu říkat, no, neboj se. Jenom si vezmu tu pistolku, jo? To si klidně vem. Jo, a já jsem tě viděl, kam jsi šla. Jo. Já, a ty jo. Máš pistolku? Jo, mám. Jak to, že jsi měl pistolku? No, dík, já jsem tě viděl, jak jsi zabila tu holku a z té holky ta pistole vypadla. Jo, aha, já jsem si toho nevšimla, že z ní vypadla pistola. Ježišmarja. Já prostě taky to, rádno prostě inocent, ne, fakt jsem si toho nevšimla. Nevadí, no, tak třeba příště. To byla celkem rychlá hra na to, že jsem byla po hodně dlouhý době Murdr a celkem. Zase tak dlouho jsem tak nebyla, no. Nevadí. Celkem rychlá a jednoduchá pro mě, že? Pravda. Dělám ti to lehkým. Jasně. Dobrý, teď mám 2%.
Já mám 20 a furt taky nic, kurně, už to štve jako, ale... Teď ti nevěřím. No, teď mi nemusíš věřit, ale fakt nejsem. Sakra, takový to člověk, který by se chtěl schovat a ono mu pomoct jako nejde, že jo? No jasně. Někdo už střílí, což je divný. Hele, jako je docela zajímavý, ale Kukýsek má v ruce medvěda a já se začínám obávat, aby ten medvěd nebyl náhodou nůž. Jo, to nevím, jestli jde. No asi ne, ale jako byl by to fakt divný. Ne, já si myslím, že ti chce dát jenom medvěda, to dost lidí tady dělá. A, Meloun je šerif a zatím nic. Máš žádná akce. A, někdo tam pípnul. A to bylo z pistolí. Jaha. Neboj se, taky jsem si to teďko říkal a viděl jsem holku, to je tady ta s tou pistolí, no. Aha, aha. A nebo ta pistole je nůž převlečený. Jo. Třeba i škoda, tady bych klidně i dala to, že vlastně ty, vy tady, jo, nedá se procházet, ale aby se dali odstrkovávat, aby se tam prostě, aby pípli třeba tady přesně v této mapě. Třeba tahle ta mapa mi vždycky přišla strašně zajímavá, že tady máte jakoby ten detektor. Jo, jo, jo. To je mega cool. Pravda. Chtěl by to víc takovýhle zajímavý. Jo, přesně, sice je to jedna, vlastně už, no, jedna z nejstarších her, ale i tak, to je prostě dobrý. Já mám takový dojem, že ten, kdo je Murder, tak je AFK. Je to dost možný, asi jo. Teďko, teďko procpali, ale nevím. Ne, neděje se vůbec nic, takový ale trošku divný. Ber to zase pozitivně, že můžeš sbírat coin. Jo, to jo, to jsem rád. Kdo by nebyl rád, že? Ej, pojď super. Si sednout taky. Já nebudu sedět. Cože? Já budu vandal a budu stát. Nikdy nestojíte na sračkách, jo, ale... Ježíši Maria, na to, že po hodně dlouhý době Murder a tak upřímně jako nic moc ty hry a trošku mě to mrzí, možná asi zase nějakou delší dobu to hrát nebudu, což je škoda. Je fakt, že je to možná lepší, když to hrajete s těma Čechama, to je větší taková zábava. Jo, takhle to vůbec není zábavný, ale je to spíš takový to, prosím, už dokončí, nebo nejradši bych to vypla, ale bylo, chápeme se. Prostě takový na party, já bych to tady asi ukončila, protože se radši nebudu trápit, až si ještě jako to někdy vůbec jako zahraju. Takže tak, já budu doufat, že jsem teda něco přidaj novýho, pokud ne, tak to se dá dělat a my se vidíme u další videjka, tady vás zdaví ještě Marta a Pumpkin a mějte se krásně a čus. Tchau!